Máš oběd? Nebo... Co hlubě to máš, je? Snídaně nebo oběd? No, tak oči jsem už na stole, jo? Je pro koho? Pojď to v prstole, dám mě. Čekala, začala mě líbat. Musel jsem poznat, že byla dost čekovná. Málo která hodně se ní v tom nerovná. Pak jsem se usmála a bylo na ní vidět, jak ráda by mě dostala, tak se jsem jdem na to. Není si na záda, ale ona nechtěla, že tak to nemá. Nemáte jednu oběd, uzjednanej? Ano. Co mě řekla? Tak co pak, včera tak šíle, a dneska. Davide Stice, normálně bych se styděl. Dvě kolečka. Já to podpadně budu Dobrý ráno. Můžu? Akorát, že oběd, nebudu vás. Ještě oběd to máš, že? Snídaně nebo oběd? No, tak oči jsou už na stole. Je pro koho? Pojď to v té stole za mě. Ten byl včera u koníčků. Tak bejte. Hele, tak máte Standu a Vláďu. Ten jede s námi, no. Já vím, kde pak jsou. Já přijdu jsou vevnitř, ne? Moje by měli mít trojku poko. No. Víče, jo? Nemáte jednou oběd, uvědnané? Ano. Tak mi dej, opatku. Počkej. Jste stajícím smrdolem,
Já to udělám jenom kvíli, já to nebudu dělat. Ať jo. To je vaněj, to je vaněj. To je vaněj. Prasně díš čočka neblázně. Ahoj. Ahoj, Davidku. Ahoj. Tak co pak? Včera tak šílel. A dneska? Dneska mu to došlo. Klasický úskok. To jo, teda. Davide, styď se. Normálně bych se styděl. Dvě kolečka. Ty. Zrovna na druhý zutaně, jak tam budeme. Já to v podstatě budu mít. Budu dávat jednou.